Věděli jste, že o vstup do Evropské unie usiluje 10 zemí? Některé z nich jsou kandidáty již léta a nejsou o nic blíže vstupu než dříve. Podívejme se tedy na všechny z nich a na rok, kdy podali žádost. Nejdéle čeká Turecko, které podalo žádost v roce 1987. Dále pak Severní Makedonie v roce 2004, Černá Hora v roce 2008, Albánie a Srbsko v roce 2009, Bosna a Hercegovina v roce 2016, Ukrajina, Moldavsko, Gruzie a Kosovo podali žádost v roce 2022. Než se řadíme, musíme si ale ujasnit, jak vlastně země do EU vstupuje. Jedná se o proces o 4 krocích. Krok 1. Nejprve země podá žádost o vstup do EU. To je jako říct, hej, chceme být součástí klubu. Krok 2. Pokud je žádost přijata, země se stává kandidátskou zemí. To znamená, že se oficiálně uchází o vstup do EU. Krok 3. Následuje fáze vyjednávání. V této fázi dochází k té náročnější práci. Země musí vyjednat a uzavřít 35 kapitol týkajících se různých oblastí, jako je ekonomika, soudnictví a lidská práva. Krok 4. A konečně, po uzavření všech kapitol musí dohodu ratifikovat všechny členské státy EU, Evropský parlament a kandidátská země. A je to. Jakmile splníte všechny tyto kroky, stanete se novým členem Evropské unie. Ale věřte mi, je to těžší, než se může na první pohled zdát. Kde se tedy tyto všechny země v tomto procesu nacházejí? Začněme nejstarším žadatelem, Tureckem. Turecko získalo status kandidátské země v roce 1999 a jednání byla zahájena v roce 2005. Od té doby z 35 kapitol, které musí uzavřít, otevřelo pouze 16 a do roku 2016 uzavřelo pouze 1. V roce 2016 měla migrační dohoda mezi Tureckem a Evropskou unií urychlit situaci a dokonce umožnit Turkům vstup bez víza. Od té doby se však jednání zasekla. EU obvinila Turecko z porušování lidských práv a nedostatků v oblasti právního státu. Turecké ústavní referendum z roku 2017, které vytvořilo silné předsednictví, bylo považováno za porušení kodaňských kritérií EU. Tato kritéria vyžadují stabilní instituce, které zaručují demokracii, právní stát, lidská práva a ochranu menšin. V roce 2019 výbor Evropského parlamentu odhlasoval pozastavení procesu přistoupení a od té doby jednání uvízla na mrtvém bodě. Veřejné mínění v Turecku je stále na 48% pro vstup do EU. Vůle obou stran oživit tento proces je však ale malá, proto Turecko řadíme na 10. místo s nejmenší pravděpodobností, že se připojí jako další. Dále si povíme o Kosovu, které oficiálně podalo žádost o členství v EU v roce 2022, ale Evropská unie ho zatím nepovažuje za oficiálního kandidáta. Největším problémem je, že 5 členských států EU Kosova neuznává jako nezávislou zemi. Vyhlášení nezávislosti Kosova v roce 2008 neuznalo Srbsko, které si Kosovo stále nárokuje jako součást svého území. Toto neuznání stěžuje Kosovu postup v přístupovém procesu, protože je nutný jednomyslný souhlas všech členských států EU. Veřejné mínění v Kosovu je však velmi proevropské. 67% Kosovanů se domnívá, že členství v EU by bylo přínosné. Vzhledem k územnímu sporu se Srbskem a potřebě zásadních reforem však vidíme pravděpodobnost vstupu Kosova do EU jako velmi nízkou. Proto je řadíme na 9. místo, jenom něco málo pravděpodobnější než Turecko, ale stále s vlastními problémy. Nyní přejdeme ke Gruzii, která podala žádost o členství v EU v roce 2022 a v roce 2023 jí byl udělen status kandidátské země. Největší překážkou je, že velké části země jsou okupovány ruskými vojsky, která nyní plně kontrolují regiony Abcházie a Jižní Osetie. Gruzie také nesdílí společnou hranici s žádnou zemí EU a někteří se domnívají, že jedinou možností, jak se Gruzie stane členem EU, je, že do ní vstoupí později než Turecko nebo současně s ním. Ale se objeví obvinění z ústupu demokracie a vzrůstající autoritářství v rámci vládnoucí strany gruzínský sen. To je obzvláště znepokojivé v souvislosti s nedávno schváleným zákonem o zahraničních agentech, často označovaným jako ruský zákon. O němž se tvrdí, že potlačuje nezávislá média, neziskové organizace a aktivismus. Navzdory těmto překážkám je veřejné mínění v Gruzii silně proevropské. 74% občanů podporuje členství v EU. Vzhledem k těmto problémům však vidíme pravděpodobnost vstupu Gruzie do EU jako relativně nízkou a řadíme ji na 8. místo. Nyní si promluvme o Bosně a Hercegovině, která podala žádost o členství v EU
v roce 2016 a v roce 2022 získala status kandidátské země. Bosna a Hercegovina se potýká se značnou politickou nestabilitou a problémy v oblasti správy veřejných záležitostí kvůli svému etnicky rozdělenému politickému systému. Země se skládá ze dvou částí: Federace Bosny a Hercegoviny a Republiky srbské. Z nich každá má vlastní vládu a vysokou míru autonomie. Toto rozdělení často brání provedení nezbytných reforem, zejména proto, že by museli změnit ústavu, aby splňovala potřebná kritéria. Veřejné mínění v Bosně a Hercegovině je nicméně nakloněno vstupu do EU. 60% občanů v něm vidí cestu ke stabilitě, hospodářskému růstu a posílení správy veřejných věcí. Je však nutné provést mnoho reforem a kvůli tomu si nemyslíme, že se k EU připojí v blízké době. Proto ji řadíme na 7. místo. Nyní se přesuňme k Moldavsku, které podalo žádost o členství v EU v roce 2022 a ještě téhož roku získalo status kandidátské země. Pro Moldavsko je největší překážkou separatistický region Podněstří, který není pod kontrolou moldavské vlády a hostí ruské vojenské jednotky. Moldavsko má také za sebou politickou nestabilitu, časté změny ve vládě a korupci na vysokých pozicích. Veřejné mínění v Moldavsku také není v drtivé většině nakloněno vstupu do EU. Pouze 38% lidí si myslí, že by to bylo dobré rozhodnutí. Nicméně současná proevropská vláda je odhodlána usilovat o členství v EU a provádět nezbytné reformy. Navíc existuje velká politická vůle ze strany EU, aby se tomu tak stalo. Vzhledem k těmto výzvám vidíme pravděpodobnost vstupu Moldavsko do EU v blízké budoucnosti jako relativně nízkou a řadíme je na 6. místo. Nyní přejdeme k Ukrajině, která podala žádost o členství v Evropské unii v roce 2022 a ještě téhož roku získala status kandidátské země. Nyní je samozřejmě největším problémem pokračující konflikt s Ruskem. Válka způsobila obrovské škody a nestabilitu, což Ukrajině stěžuje splnění kritérií EU pro stabilní instituce, zaručující demokracii, právní stát a lidská práva. Kromě toho jsou části Ukrajiny v současné době okupovány ruskými silami a je nepravděpodobné, že by EU přijala zemi s aktivními územními konflikty. Ukrajina se rovněž potýká s významnými hospodářskými problémy. Válka vážně ovlivnila její ekonomiku a problémy komplikují cestu Ukrajiny k členství v EU. Veřejné mínění na Ukrajině však stále silně nakloněno vstupu do Evropské unie. V roce 2022 pro ní hlasovalo 91% občanů. Existuje také značná politická podpora ze strany Ukrajiny i Evropské unie, která je vedena solidaritou v reakci na ruskou agresi. Tato politická vůle by mohla hrát klíčovou roli při urychlení procesu přistoupení Ukrajiny, jakmile bude konflikt vyřešen. Vzhledem k těmto výzvám a současné situaci považujeme pravděpodobnost vstupu Ukrajiny do EU v blízké budoucnosti za relativně malou, proto ji řadíme na 5. místo našeho žebříčku. Nyní přejdeme k Srbsku, které požádalo o členství v Evropské unii v roce 2009 a v roce 2014 zahájilo přístupová jednání. Srbsko již otevřelo 22 z 35 kapitol potřebných ke vstupu a 2 uzavřelo. I tak ale existují překážky. EU dala jasně najevo, že Srbsko musí před vstupem vyřešit své spory s Kosovem. To je významná překážka, neboť Srbsko neuznává nezávislost Kosova a napětí mezi oběma regiony je stále vysoké. Veřejné mínění v Srbsku o vstupu do EU je také sporné. Pouze 33% obyvatel vyjádřilo podporu pro vstup. Zatímco někteří v něm vidí cestu k hospodářskému růstu a stabilitě, jiní jsou skeptičtí vůči postoji EU ke Kosovu a obavám ze ztráty národní suverenity. Politická podpora členství v EU je v Srbsku také nejednotná. Někteří představitelé vyjadřují silné proevropské názory, zatímco jiní se přiklání k užším vztahům s Ruskem a Čínou. Proto vidíme pravděpodobnost vstupu Srbska do EU jako středně vysokou a řadíme na 4. místo. Jako další přejdeme k Albánii a Severní Makedonii. Jejich přístupový proces do EU je úzce propojen. Obě země podaly žádost o členství v EU. Severní Makedonie v roce 2004 a Albánie v roce 2009. A v roce 2005 a 2014 jí byl udělen status kandidátské země. Albánie učinila velké kroky v oblasti reformy soudnictví, boje proti korupci a posílení právního státu. Veřejné mínění pro členství v EU je také extrémně vysoké, 77%. Albánie však přístupová jednání nezahájila, protože její kandidatura je spojena s kandidaturou Severní Makedonie, která čelila vetu ze strany Řecka a Bulharska. Nejprve musela Severní Makedonie změnit svůj název z bývalé Jugoslávské republiky Makedonie na Severní Makedonii, aby vyřešila svůj 27 let trvající spor s Řeckem a otevřela si dveře pro členství v EU a NATO. Za druhé, veto Bulharska související s historickými a jazykovými spory zdrželo zahájení přístupových jednání. Tato veta však byla zrušena a země mohou začít otevírat kapitoly nezbytné pro vstup do EU. Proto je řadíme společně na 3. a 2. místo. Albánie o něco výše,
protože si myslíme, že je možné, aby se připojila sama, pokud by Severní Makedonie narazila na další problémy. Nakonec přejdeme k Černé Hoře, která požádala o členství v EU v roce 2008 a v roce 2010 získala status kandidátské země. Černá Hora zahájila přístupová jednání v roce 2012 a od té doby dosáhla významného pokroku. Otevřela 33 z 35 kapitol, nezbytných pro vstup do EU, a předběžně uzavřela 3. Zajímavé je, že Černá Hora již používá euro, což ji úzce spojuje s hospodářským rámcem EU. Veřejné mínění v Černé Hoře je se svými 83% velmi nakloněno členství v EU. Přetrvávají však problémy, zejména v oblasti organizovaného zločinu, korupce, svobody médií a nezávislosti soudnictví. Navzdory těmto výzvám byl na nedávném zasedání poradního výboru EU a Černé Hory stanoven jasný cíl. Černá Hora je pevně odhodlána stát se 28. členem EU do roku 2028. Černá Hora je tedy v procesu přistoupení do EU v čele a my ji řadíme na první místo, tedy jako zemi, která má největší šanci vstoupit jako další. Toto je náš konečný seznam. Co si o něm myslíte vy? A myslíte si, že se Černá Hora do roku 2028 připojí? Dejte nám vědět v komentářích a pokud se vám video líbilo, dejte nám like nebo odběr. A pokud nás chcete podporovat dále, zvažte prosím náš Patreon. Naschledanou příští pátek.